Show. Zavěr.cz, tady a teď. Tak, co je dneska nového? Je, Zabl.cz, nová posila, Martin Hudec. Jezdí rally, druhý na Evropě, tak to je luxus. No, my si dneska zapneme, jak se baví, když zrovna nejezdí rally, ale prdí si to třeba v malé bugince. Obsazeno! Je, pardon! Ahoj, jsem Martin Hudec, jezdím rally mistrovství Evropy na Mitsubishi Lancer Evo a takhle se bavíme mezi závody. Peace! Stuck in the middle, yeah, I'm little, but I'm ballin', no double dribble. Some people say I'm real, some people tell me I'm ill. Some people even say, why the hell the kid ain't got a deal? I don't know, but I'm gon' blow like a landmine. Dudes gonna hate, but women finna say he damn fine. Not now, but in time, I'ma shine like the past. Time to chill on the beach, on recline. But for now, I just spit up all these mad rhymes. I'm finna be pop, U-L-A-R. Be chauffeured in big ass cars and smoke on real Cuban cigars. Go to a casino, blow a grand on a hand of cards. Or go to the nicest club and just buy out the whole bar. I'll exchange my Pontiac for a car with a nice throttle and pop bottles with all of America's top models. Be on the cover of Time and be called the man of the year. Now everybody raise your glass, that time is finally here. Cheers. Cheers. Je, pardon, co jsem se dál dozvěděl? Dozvěděl jsem se, že se blíží zima a že nemáme přeceňovat své možnosti. Máme být na sebe opatrní, tak aby jsme se nezabili a vydrželi celou sezónu. No, více už uvidíte ve videu a zatím se mějte a díky, čau. Dávej, pardal! Pardal má si dobrou pojistku, nebo co? Pardale, pojď na to! Kolik to kodíš, jak jde šupit, pičo, on mu padne hlava! To přeletí! Oh!